Tak, vítám vás u dalšího dílu. Dneska... Retard garáž, ne? Retard garáž, tak. Co tu dneska máme? Dobrý. Co tu dneska máme? Dneska máme takového trošku Francouza. Trošku víc možná úplně. Co? No. Peugeot 307. Máte někdo Peugeota 307? Tak máme tež teďko, jsme spravovali. Trošku nejvíc bych řekl. Naša spravoval brzy. Super. Tak se na to můžeme pak jenom rychle podívat. Potom máme takový bonus speciální, jo? Takže to nebude dneska úplně o tom autě, ale můžeme na to kuknout. Takže 307, 2000, kolik jsem to říkal, že to je šestka? Asi. Máme si na výcek. To vás určitě všechny zajímá, co tady jsou za speciální věci, což ti Francouzi všechno umí vymyslet. Ideálně auto pro stolaře, jo? Kapsička třeba na vetr, speciální. To se mi hrozně líbí. A nebo na krabičku olaček, záleží, co víc děláš, jestli dupeš, alebo robíš. A co když dupeš v robotě? Tak to narveš ještě tu krabičku. Jo. Alebo dupeš tak. A nebo že něco zdupeš v robotě. A většině něco zmrda v robotě. To skřínka zdupaná, tam to spadlo na zem a tam puštěná voda přes noc vytepená dílna. Super, vole. Napíta dřevo tříská, máže ne. S tím musím mít radost, vole, tvůj zaměstnavatel. Jo, no. Fajně, že kolega udržuje rád pořádek. Podíváme se. Jo. Takže žádný bordel pod nohama, není nadrobené vůbec na sedačkách. Co lidi? Já máme hlad, že já dneska ani nežerem. Hlad mám. Nemáme nic nažrat, nemáte tam kusek rohlíku? Takže dáme si startovačku nebo světla, jenom tak rychle ukážem, co? No. Světla ani nevím, kde se zapínají, protože tu se světla spustí automaticky. Já to nastartuju, aspoň jak slyšíte tu 1.6, benzín. Jo. A je to plynu. Takže to může kdykoliv jebnout, jo? Zvuk je takový celkem příjemný. To zní jak vysavač tady vpředu. Já to asi tipu, protože to je řešit. Ale pojďme si na Karla Pačku. Tady je takový pěkný Karel Pačka, jsem se díval. Tady je normálně zinzik, světla. Jebát dneska světla. Dneska nebudu světla. Dneska máme totiž lepší věc. Já vám to řeknu za chvilku. Dneska máme lepší věc, takže Karel Pačka, motor tady pěkný, brzdovka vytekla, nevadí, je to Peugeot, to příjemné. Ještě se mi pojďte podívat, nebo ještě jinak. Co je dobré, co je speciální na těch Peugeotách a vůbec na všech francouzských autách a takových těch trošku divných. Žluté světla. Zažloutlé světla, tam se přidává totiž moč. No to jsem se právě teď chtěl zeptat, no. Jak, proč se to děje, jako. Tam se přidává moč, kvůli toho, aby to bylo moč. Právě žluté. Aby to časem zežloutlo. Asi moč močí. No, moc močíš. Moč močí. Moc močíš, Peugeotu. Chceš super ještě? Jdeš taky fajný zvuk, vole, jak na Camaru. Moc močí. Trošku také bakelitové, vole. Mně se třeba líbí ten neviditelný stěrač. Já nevím, jestli ta kamera to zaznamená, ale opravdu neviditelný stěrač, hodně dobře to funguje, hlavně když neprší. Hlavně není vidět. No, a mohli by se kufr ukázat? Které jsme neukázali kufry? Jo, kufr. Ukázali? Tu jenom malý nějaký čidlo, to tak klapne, takže to je úplně super. Tam jenom strčíš prs. Kufr je takový. Vůbec nekorodujou zadní dveře, ne, tady těch Peugeotů, jo, žádná koroze, nevypadávají vůbec krytky na světla, nic takového neexistuje u tohoto auta, je to super. Kufr je velký, fajný. Koukám, že to má speciální výbavu, kladivko. Oj, krmení tu máš. Kladivko jo, on je rybař. Tak on dost často chytá kladivem rybky. Ale nic, nebudeme to ani dneska projíždět, protože máme lepší věc. A to je, jestli si pamatujete, kolega bývalý, nebo nebývalý kolega, ale váš kolega, učen Cyril, tak on v Chile teďkom jakoby na takové stáži v Americe, jsem ho tam poslal jako majster. V Kanadě. V Americe jsem řekl? Ty jsi řekl v Americe, a on je v Kanadě. Spletl, protože to jsou furt samé americké auta, takže v Kanadě, omlouvám se, je na také stáži, na také zkušce. Takže my vám teďkou v Chile ukážem, jak tam funguje. Jo, tak se dívejte, jak to tam vypadá, jak to tam je fajné. Zatím. Super. Tak vás zdravím, pane mistře. Zdravím z Kanady. Kam jste mě vyslal na zkušenou. Tak vám dneska chci předvést služební vozidlo, co jsem vyfasoval. Je to pick-up GMC. Takový obyčejný menší pick-up. Dneska máme naloženo docela plno. No, jezdí se v tom dobře. Má to motor. Takže 8válcový. Takže to někdy i jede. Jinak vevnitř
trošku bordel, za ten se omlouvám. Ale aspoň vám ukážu, jak to vypadá, no, tady. Tak má to rádio, funkční, se vším všudy, co rádio potřebuje. Žádné CD, žádná kazeta, jenom rádio. No, budíky a bordel všude. Švihadla klasické a tak, no. Tady je taková unikátní věc, krabička na seřizování brzd přívěsného vozíku. S vozíkem to má dohromady nějakých 6 tun, i když se to nezdá, je to docela velké. Nožní brzda, pačka a vepředu máme Karl pačka. Toho si ukážeme dneska. Karl pačka. Tady ho máme schovaného. No, má to pružinky, takže nic nemusíte držet. Tady je ten motor. 4 válce na jedné straně, 4 válce na druhé. Všechno, co potřebujete. Baterka. Stěrače trošku zarezivělé, ale to nevadí. Hlavně, že stírají. No. Zástěrky děravé. Ukážu vám, jak se zapínají světla. Tady kolečkem. Vypnuto, zapnuto. A ukážu vám zběsilé stěrače, co to má. Točíme klíčkem. Zběsilý stěrač. A blinker. Místo toho hrabe taky. Ukážu vám to vepředu. To je sranda s tím vždycky. Takhle tady bliká blinker. No, jednu věc ukážu, na kterou vy tam v Čechách zapomínáte a která by tam možná některé lidi mohlo zajímat. Vůbec neukazujete, jak ty Ameriky troubí. Takže my si ukážeme dneska klaxon, jak troubí taková Amerika. Sranda. Čekal jsem něco většího, agresivnějšího, ale je to jen takové pip-pip. No nic. Co bych vám ještě řekl? Nastartujem si to, ať víte, o čem to je. Zadek to má jak z lokomotivy. Ale poslechneme si výfuček. No, takže to tak jako i bublá. No, teď to projedem. První vyložíme tady to zběsilost a pak to projedem. Takže zatím čus. Zdraví učeň Cyril z Kanady. Takže jdem to projet. Něco jsme vyložili, něco nám furt zůstalo. Furt máme naloženo, tak tomu nemůžeme moc dávat. Ale tak najedem na dálnici. Trošku to protáhnem. Oranžovou, pěkně, to stihnem. Tady vyklopí všechno na mě. Tak. Tady je zpomalený pruh, ale tak dáme tomu, aby jsme se připojili, ne?
zaostřit. Máme výhledy na lodičky, vpravo máme kopečky, nejsou vidět teďka. Dáme tomu ještě, až pojedeme z práce a budeme vyložený. Takže ještě jednou, jedeme z práce, jsme vyložení a zkusíme se podívat na to zrychlení. Je to, jak jsem říkal, GMCčko, model Sierra, 2500 HD. Docela to umí. Tak jo, to je ode mě vše, mějte se, zdravím, naschle. A jo, a ještě jsem zapomněl ukázat každodenní cestu z práce. Takhle tady vypadá dálnice. Ale jinak pohoda. Tak jo, zatím čus. Až do nevidím. Zajebané. Tak, naschle, pane mistře. Takže jsme zpátky. Doufám, že se vám náš kolega líbil. A že doufám, máte že zase to si natočíš. A v čil ti na oplátku posíláme do té Kanady. Co to pípá? Takové malé zatrubení pro tebe, syne. Ať se ti tam daří, ať ti to jezdí. Jo. A zase něco natoč, ať to můžem tady našim divákům ukázat. Super. A kdybys tam měl nějakého Peugeota, tak můžeš jít s Peugeotem. No. Takové trošku Tour de France, to. No, to je jedno. Dobré. Jo. Dneska stačí. Příště uvidíme. Něco vyberem, nechte se překvapit. Jinak super nosiče na střechu. Jo. Když nemáš co vozit, můžeš je tam nechat, je to zamykatelné, nikdo ti to neukradne. Čau. Super, tak čus.